Значит, це два Шубертова Ана. Vedoucím z party Praha je paní Pivoňková Adéla a trenérem je pan Masaryk Martin, jeho asistent je Samuel Alexander, zdravotníkem je Alková Andrea, masér Leškov David a trenér brankářů Bartalský Petr. Máme tady ještě kondičního trenéra Flámy Erin a zástupce kapitána je Martinková Lucie. Nyní přejdeme domácí. Domácí nastoupí v této sestavě. Brance s číslem 30, Zelenková Aneška. 6, Štěpanová Veronika. 7, Kuriková Kateřina, 8, Pavlíčková Klára, je kapitánka družstva, s 10, Vojtíková Kateřina, 11, Kotalová Lucie, 14, Hegrová Karolína, 16, Krupníková Karolína, 19, Pagáčová Vanessa, 21, Bílková Viktorie a s 23 Molková Tereza. Na střídání jsou připraveni do branky s číslem 1 Škrabalová Karolina, 2 Travničková Ema, s 5 Zomberová Nela, 20 Levdušková Nikol a s 22 Žárská Natálie. Trenérem domácího družstva je pan Zajac Vitold. Jeho asistenti jsou Kristýnová Eva a Blahová Jana. Zdravotník je Tichov Michael, masér Gourová Kateřina, trenér brankářů je Juras Ondřej a zástupce kapitána je Vojtíková Kateřina. No přátelé, a teď tady máme ještě trojici rozhodčích a to jako hlavní je Ilona Koričanská, první asistentka Klára Suchá a druhá Natálie Čampíšová. A máme tady ještě delegáta. Delegátem utkání je pan Jiří Juzička. Nesmíme zapomenout, že hlavně pozorovatel dnešního utkání, hlavně pozorovatel je pan Jurči. Takže jsme vyčerpali veškerý zápis a přátelé, za malou chvíli začne, jak jsem říkal, mistrovské utkání ligy žen a to mezi domácím Baníkem Ostrava a AC Sparta Praha. Takže doufám, přátelé, že budete fandit, ale slušně prosím vás. Víte, že to je domácí prostředí, takže žádné takové baník, tak to známe. Takže prosím vás, klidu, podpořte děvčata, ti to potřebují, protože jak jsem říkal, Sparta je jeden z nejlepších družstev v naší lize. Takže děvčata nastupují a utkání za malou chvíli začne. Fortis, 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 Fort
Thank you.
se trapuje! Přičo do piče! Arriva!
60. minuta utkání a v první branku hostu si hráčka s číslem 11 Osalová Barbora. Takže stav utkání paní Ostrava, Sparta, Praha, 0-1. Ale
pozice, pozice! Výborně, Thank you.
Ostrek! Nejto! Výborně, paní Hrvatský, výborně! Vidíme! Super, Olky, super! Výborně! Jedenáctka, jeden, jedenáctka, moje! Podat svoje síly! A druhou branku z party cílí hráčka číslem 17 Paulerová Radka. Takže stav utkání paní Ostrava FC Sparta 0-2. Vamos, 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 vam
Okay, all right. That's me. In the door. Thank you.
Come on, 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 come on
Ayo dong!
vítězdu! Hlavní rozhodčí dnešního utkání paní Ivona Koryčanská ukončila první poločas mistrovského utkání Ligy žen, a to mezi domácím baníkem Ostrava a AS Sparta Praha. Stav utkání po prvním poločase je 0-3. Branky za Spartu střelili první branku Polcarová Barbora, druhou Paulenová Radka a třetí Martinková Lucie. Takže přátelé, za 10-15 minut začne druhý poločas, takže můžete se tady občerstvit, tady vlevo za budovou je takový malý bufet. Takže si tam můžete dát klobásu, čaj, kávu. Takže přátelé, za 15 minut začne druhý poločas. Ne, ale že ty nemáš doma, tak si vyfotí. Yeah, well.
Praha došlo ke střídání, k trojitému střídání.
odstoupila s 24. Čank Laur Michel, dále odstoupila Cvrčková Klára a Dlasková Anna a nastoupila s Trnkou Trip Amber Marie, šestkou Dědinová Aneta a s 27. Pereira Lekka Manana. A máme tady v 47. minutě branku Sparty a syny hráčka s číslem 7, Martinková Lucie. Takže stav utkání Bani Ostrava a se Sparta Praha 0-4. Tady 50. minutu utkání a 5. branku Sparty střílí hráčka s číslem 21. Bibiková Andrea. Takže stav utkání paní Ostrava, Sparta Praha 0-5. Bye.
60. minuta utkání. A šestou branku Sparty Praha si hračka s číslem 11 Polcárová Barbora. Přidání u Sparty a odstupuje hráčka s číslem 21 Chybíková Andrea a nastupuje s 32 Šobrtová Anna. Nastoupila Ducháčková Klára. Thank you.
domácích dochází ke střídání, nastupuje s dvojkou Kramničková Emma a odstupuje se 14. Hegrová Karolina. Pozorátele pana Nováka a tam uklidni prosím tě Boba. Jo, uklidni ho tam prosím tě, nebo tam sejdu já. A pak uvidíš ten direkt. Thank you.
formácii máme Sidani, odstupuje hračka s číslem 19. Bagáčová Vanessa. A nastoupila s pětkou Zomberová Nela. Come on!
Yeah.
Bye.
Skončilo vítězství hostů 6-0. Prosím potom obě družstva, aby nezapomněla uklidit sídačky, aby to tam nevypadalo jak posledně na diskotece. Takže prosím vás, uklidte si sídačky, tam ty sportovní a zdravotní potřeby. To je, co bych po vás chtěl. A ještě mám tady informaci pro příznivce fotbalu ženského. Takže příští utkání hrají, pokud počasí dovolí. Dobré, jaký to bylo, druhý poločas. Tak to tady hrají ženy 18.30.10. to je neděle a měli by hrát v Hradci Králové. A poslední utkání by tady měli hrát 5.11. obě družstva. Ale podotýkám, pokud bude terén způsobilý a počasí, to je sobotu 5.11. ženy hrají s Duklou Praha a juniorky opět se Spartou Praha. Ještě musím poděkovat paní rozhodčí, která to vedla s přehledem. Toto utkání, víte, že vždycky utkání Sparta paní vyrozené. Ale utkání bylo velmi je 30.10. a to hrají juniorky ve 14 hodin Hradcem Králové. A tam je, pak tady mám ještě takové pro pořadatele, prosím pořadatele, já skončím.